Čeřu a nic? Chtěl jsem říct něco jiného, mě to k ničemu někdy. Chtěl jsem říct. Ale zajímalo by, no dívej se, už to jde. No já si zvědavý, jestli si něco naučili aspoň, já to jsem strašně zvědavý. Těžko, Rade, těžko. Dáme si pivo? Těžko. Dáme. Dáme si pivečko, chlapi. Cíti, hoj. My furt pracujem, oni se někde flákají. To není dekorace, to si můžeš napít. Podívej se na to. Pyžamko, župánek. Víš, to je jak ta česká repre, taky se nic nenaučili, dívej se. Já nevím, stojí za prd. Půl roku pryč. Takže to musíme komentovat nějak takto asi, ale stojí to za pytel, měl zpravdu. Já chleba s máslem půl roku, chápeš? Já 2. Furt makám, jak blbé. Co mamka, byla někdy doma nebo furt trénuje? Furt je pryč. To je fakt chytrý tohleto. Se do nich chlastá, jo? Jak můžete pít? My tady makáme, vy furt chlastáte? Je konec. To je celý. Ondro, to je celý. To se všechno naučili. No zatím mi to moc nevzrušuje. To já nevím, jako půl roku z baráku. No to mi ho vyndej. Moja rok. Maximálně 2, no já nevím, hoši, pojďme do hospody. Dar! Ten svůj sen, třeba zítra, nebo přes já vím, můj sen se splní. No ty vole! Já si sundám aj radionku. Hej. No. Jedem! A pojďme je podpořit. Tak neplákali se, neplákali. Asi si něco naučili. A potleskem neuškodíš.
potlesk našim tanečnicím, který jsme rok, maximálně 2 neviděli doma kvůli tomuto vystoupení. Velký aplaus, děkujeme! A příští rok tančím já s Mirou. Nebojte, ne. A pozor, možná se ještě vrátí! A velká děkovačka. Líbilo se vám to? Chci to slyšet? Já jsem si myslel. A možná ještě jednou? Nebo ne? Chcete je vidět ještě jednou? No tak zakřičte, já je přivedu. Tak je odměňte velkým potleskem. Velká pecka. No a kdybyste je chtěli vidět ještě jednou, asi vám nemusím radit, ale oni už nechtěli, jo? Oni chcou jít na panáka, ale kdybyste náhodou, já nevím. Jako mám je přivést? Tak počkejte, já se jich zeptám, jo? Tak chcete jít ještě nebo ne? Jsou! Jo! Pozor, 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 pozor! Jinak já do té šatny chodím samozřejmě rád, takže jestli chcete něco ještě 10krát. Já je dovedu! Je to naposled, rozlučte se s našimi super tanečnicemi, které jsme neviděli celý rok doma. Dělali to jenom pro vás. Odměna pro vás. Děkujem, děkujem, děkujem. A my pokračujeme v našem večeru. Bude se tančit, vařit, zábava DJ Slávek.